Vítejte na tomhle stream, kde dneska si zahrajeme Stanleyho Yinotai. Ne, vážně, ono se to tak překládá. Hrát. Koukneme, co se stane, to vybouchne. Co se mi to děje z Resolution? Mě to bliká tady jak na diskotéce, tam obrazovka. Co? Ono to funguje. Takže, o co v této hře jde? Ano, je to příběh o muži, který se jmenoval Stanley. Bylo sedět za stolem na místnosti 427 a mačkat klávesy na klávesy. Klávesy! Čudlík, představte si, že za tohle dostanete zaplaceno. Mačka tlačítka. A teďka mi dejte můj výplatu. Tady je Herobrine, dobře. Je pod stolem Herobrine? Herobrine. Puste mě do mý kanceláře. Kde je 420? Ale kytka. Počkat. Že by s tím bylo něco společného? Můžu tady klikat na počítač. Jeho vypl. Kde je levo a kde je pravo? To je jako jich a sever. V tom případě jdu doprostřed. Minus 8. To má být jako reversed penis bez žaludu, nebo co je minus 8? Je to něco vtipného? Nebylo tam nic. Žádné volby, žádná cesta, po které by se mohlo vydat. Shut up. Já si to tu užívám, dobře, neskákej mi do toho. Já si tady zavřu a budu tady trávit zbytek svýho života. Šel ke schodišti a vyšel do patra, kde se nacházela šéfova kancelář. A to je dole nebo nahoře? Jo, počkat. Ve vesmíru vlastně neexistuje dolů nebo nahoru. Exkluziv. Ne, fuck. 2, 8, 4, 5. 2845, jo? 2845. Shut up na chvíli, já jsem brain dead, pokud furt mluví. Co se mi to děje s myší? Stanley přímo prošel dveřmi s nápisem Strojovna ovládání myšlenek. Tak počkat, máme projít Mind Control Facility nebo S-Rape? Rape je v pohodě, tak jo. Krutá smrt? Okej, tak se otočím na shledanou. Uvědomil si, že má stále důvod žít. To je hezký. Dobrý večer. Je tohle to nějaký obrovský koncert? Teď si poslechneme Beethovena. Fired. Dle mě je neuvěřitelně nudný se koukat na někoho, jak mačká čudlíky na klávesnici. Ale ne. Manažer je kuřák. Jdeme se učit počítat. 1, 2, 3. Je tohle to elevátor? Lidi, fuck. Co mi spadlo? Sleduju jen životy lidí. Tím normálně ovládnu celý svět. Ne. Ne. To je nějaký rychlý výtah. Normálně mi manažer kontroluje mysl. Umřu. Mysl, nastavení, klid, čekání. Tam dát. Ano, takhle se to překládá. Vypnout. Já to rozbil. Protože nestál ani... Já jsem se lekl, že jsem spadl. Stanley má hodně rozbitou hlavu. Stanley je šťastný. Ale vlastně ani ne, nemůže mačkat čudlík. Teďka to zkusíme jinak. Teďka ho neposlechneme, okej? Okay? Budeme zlobiví. Ach, ano. Já jsem úplně čekal, co řekne. Ano. Podívej, Stanley, domnívám se, že jsme nezačali úplně správně. Ale začali! Stanley vešel do červených dveří. No prima, zdá se, že si... vesmír! Wow! To je hezké. Že se cítím šťastný. Jo, LSD je super. Já jsem absolutní drug addict, to není možný. Já jsem gravitační pole, ono to obíhá kolem mě. Miluju kokain. Jak jinak to vysvětlit? Nemám rád tuhle hru. Chci skončit žití. Wow, Minecraft. Jo. O můj bože, to je skvělý. Ahoj. Děkuji za kompliment. O můj bože, to je skvělý. To je skvělý. Minecraft. Herobrine, je to dokonalé, je to skvělý. A já se bojím, tam je Herobrine. Uhlí. Tuhle hru vůbec neznám, ale vypadá skvělé. Jsi uvězněný ve skleněné krychli, nemůžeš ven a musíš mi poslouchat. Já tak nenávidím toho vypravěče. Ne, mně se vyplo rádio. Ne, moje rádio. Ne, to je zajímavý prostředí, víte co, tady bych chtěl každý den žít. A tady někdo hackuje, nebo mačká tlačítka jako já.
Můžete něco dělat, prosím? A tím to končí. Děkuji za to, že jste se koukali až sem. Mějte se hezky. Naschledanou.